Zdravím vás. Začíná pořád za hranicí a mým hostem je tentokrát Jaroslav Toušek, alias Kondakter 77. Nazdar, do čau. Čau, čau, čau všichni. Tako za to jako respekt za to, co jsi vybudoval. Já jsem se právě chtěl zeptat, co označuje za svoji práci. Že když se dneska zeptá člověk, jako co děláš, tak co řekneš? Já říkám, že je to těžký říct. Já nerad někomu říkám, že jsem influencer třeba, což s největší pravděpodobností jsem, ale nerad říkám, nerad to říkám svým dětem, protože moje děti chtějí být youtuberi a streameři. Ještě to viděj jejich tačku, který se tady zavře v tom malém kumbalu. Já mám strašně malý kumbal bez okna, a musím tady mít klimošku, jinak bych se tady udusil. Tady vedle je záchod, tam, když se někdo vykadí, tak já to cítím a tady za mnou je kuchyň, tam, když se vaří, tak to cítím taky, když se mi to tady smíchá, tak mi to tady dělá já, malá je. No je taká Azie trošku, no. A, a, což ty asi víš jako cestovatel. A, jo. Ale, ale co jsme to povídali? Jo, já mám teď to zní jako, že miluju hovna a jídlo, ne. ale... No. <laughs> já mám takový brain lagy občas, že se do zamotám a pak... To... Hej, hey, já taky, jako jo, já jsem tady přišel a říkal jsem si, musím co se dát tady šoka, já Jsem byl dneska na mě, jak padla únava a říkám si, tyhle, uděláme to takový, jako kdyby jsme měli nějaký stream trošku. Já si představuji, že tady máme ty diváky v online a půjdeme to tak jako na chill. Tak tady už je jenom ten a... chat vpravo. No. no, tak se tam domyslíme. Tak, tak ta práce musí se specifikovat nějak. Jo, ta práce, už vím. Jsme doma, super, že si to pamatuješ. Ta práce, já vždycky, čumím. Já vždycky říkám, že jsem řidič autobusu. Jako... Já furt jezdím ale kvůli vlastně streamu jsem si snížil kontrakt na 20% měsíčně. Takže já chodím sobotu, neděli, vždycky jdu do práce na noc vozit opilce a vozím je kloubákem tady mezi Oslem a lestromem. a vždycky jdu sobotu, neděli, noční, což je sobota, to jsou nejvíc masakry, jo, to je nejvíc prostě v opilcu a nejvíc občas prostě dost i debílku takových, takže si to člověk jako užije, je to ta je to ta vyšší vrstva, že co jezdí prostě tou. A... Ale tak v Norsku oni musí být jako, dělat ten bordel s takovou jako severskou grácí, ne? No, mně přijde, že se v Norsku víc chlastá na to, jako že se chce jít ožrat. Což, na ano, vlastně. ano, já, ano. Tady v Norsku je to o tom, že když jdu chlastat, tak se jdu ožrat. Já si pamatuju, když jsem tady začínal, já jsem sem šel s velkýma ideálama, protože já jsem si myslel, já jsem všem v Čechách, já jsem tady 12 let a já jsem všem v Čechách říkal tady na vás, na všechny seru, Já jdu do Norska, to je země na úrovni, to je nejlepší země na světě, jednička, že jo, ve světě. Většině se Norsko, věčně do pátého místa, že jo, i dneska. A pak jsem sem přišel a já jsem byl překvapený, já jsem byl překvapený, jako ne, občas i nemile, že jak, jak moc je jak moc je ten národ, jako, že třeba jiný než jsme my, že se třeba tady nezdraví, tady se nezdraví, byť se tady dbá na to, že se všichni máme zdravit. Jo? A jak, já jsem třeba byl překvapený, že třeba, když jsem jim o těch když jsem přijel tamhle do Osa, jsem jezdil nočky uh, pořád, jako zhruba před pěti, šesti lety, no, to už je možná díl. A prostě nastoupila dáma z Grácí, 55, <laughs> eh, 55, let a ona se mi tam třeba Ona mě pozdravila, svalila se mi tam takhle na tu palubku, že jo, a z ní se sesunula dolů, že jo, tak já jsem, Stále za ní nastupovali jí starý a začali táhnout tím autobusem dozadu, že jo, smál se jí, jo, a já jsem byl, jako říkal jsem si, takhle se zdělat, ale ono, ono, kdyby člověk viděl takového člověka v Čechách, tak to většinou bude nějaký jako vypitý myšuge třeba, ale tohle byla prostě dáma z Grácí, byla prostě hezký vlečená, ona se prostě, ona přišla jako dělo, jo, a tady, tady, je to tak, <laughs> se to že, A tady je to tak, že když se někdo vožere, tak mu nikdo jako tady nenadává, že vožere, nikdo s ním nedělá v opelce. Přijdou policajti třeba, pomůžou mu na nohy, jo, nebo mu pomůžou se vyzvracet, ne, ne, nestojí tady od něj pět metrů a neříkají potichu svině vožerala, tak je to prostě... Jo, tady prostě... jako, já s tebou souhlasím, že ten rozdíl tam bude. Pe. V Norsku jsem byl, taky jsem to pocítil, ale myslím si, že u nás je ten hlavní rozdíl, že tyhle ty lidi, když vydáme, tak oni i vypadají otrháně a kolikrát ano. smrdějí. Ano, což fér. předpokládám, že v tom Norsku právě není. Tolik. No tady smrdějí normální norové občas, jo, jako všichni občas smrdějí. No jo. Jasný, <laughs> řek, tyhle, jedeš ze zastávky, u které je fitko a víš, že to bude ano, peklo. Ano. Jako, ale... Ale, ale tady je míň, tady je míň třeba těch asociálů, než je v čekách. Já, já třeba tady jezdím jednu linku z Lestromu a jezdí uh, občas nastupují takový řím se říká Rus. Rus je jako, že když jsem závislej tak oni jsou jako rusmidel, jakože jsou závisí na alkoholu nebo na drogách a tak. A na nich to člověk už pozná a oni nastoupí, většinou nemají peníze, tak já je vemu grátis, protože já můžu, na rozdíl od Čech, to je super na říči autobusu v Norsku, že můžu vzít zadarmo celý autobus a nikdo mě nebude peskovat, nebudu platit pokutu za to, že mám nějakého černého pasažéra v autobuse. A oni jsou, oni jsou podobní jako ty uh, lidi vypity u nás, ale je jich tady málo. Jo, je jich tady málo, ale, ale to je tím, že já třeba nežiju v Oslu a třeba v Oslu je to jiný, jo. Ale já nemůžu říct, protože já do Osla vždycky zajedu jenom autobusem, vyberu tam lidi a jedu zpátky. Já jsem v Oslu byl párkrát, frčí tam drogy, v Oslu frčí prostituce, byť je to tady prostě nezákonný a to a prostě je to tady. Je rozjíždíš má oblíbená témata. Jako prostituci? A nebo drogy, jo. Nebo... <laughs> oboje, oboje, Ale ne, podívej se, já jsem naschvál na začátku, nezmiňoval to Norsko, trošku jsem si říkal, že ti nechám prostor, uh, jestli se k tomu budeš hodně klonit a budeš o tom uh, mluvit, o té zemi, jestli ji sám budeš zmiňovat. Jinak samozřejmě prostě kde přesně v tom Norsku teda žiješ? Hele, já žiju uh, v takové malý vesnici Flateby, která je asi 25 kilometrů od ale Lillestrom je další dva, 20 kilometrů od centra Osla. Plus, minus. A je to jsou to jenom dvě příjezdové cesty a to je jedna tímhle směrem a druhá tímhle směrem a obě dvě ty cesty vedou do Osla, protože vlastně my máme z jedné strany v obrovský jezero dlouhý, kde není most, nic, tam se nedostaneš na tu druhou stranu žádným způsobem, takže když jsi do Osla, tak musíš jít jedním nebo druhým směrem a za náma je park a ten park je úplná divočina, to je 15 kilometrů napříč do Osla a za tím parkem je Oslo. Takže já jsem jako já, když tady vylezu z Baráku, tak já udělám, nevím, pět minut chůze jsem v tom parku. Jo, a je to. Takže budeš souhlasit s tvrzením, že jsi streamer žijící na Norském venkově? Uh, asi jo, ale Norský venkov. Ty se tomu bráníš, tomu Protože, streamer. Tak to, je to... Taky ne, to ne, ale třeba ten Norský venkov není jako Český venkov, jo, to není bečení. No to je mi jasný. To není bečení, kde jako... má člověk pocit, že bydlí spíš na nějakém maloměstě, jo, že. Já žiju třeba v zemědělské oblasti, tohle je poměrně zemědělská oblast, ale, ale já tady, já, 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 jako, já právě už začínám být tak zakořeněný tady, i když se mi to nelíbí vůbec, že už si třeba nedokážu... Nenorovatíš. Nenorovatím právě. Já třeba říkám, že uh, mě třeba vadí, že chodí v teplákách, jo, a, a už chodí v teplákách i moje kuna. A, a já jí říkám, proč. My třeba jedeme do centra a ona si veme tepláky, a já, si, já vždycky, vždy, když někam jdu, tak se mučí, neupravím se, že jo, navoním, že jo. A vedle mě jde moje kuna, kuna je žena pod morským mimochodem, a ona má tepláky. Vždycky říkám, to si nemohla říct <laughs> něco, nebo si musí sebe tepláky, když to je v a tak já bych vždycky přední, tak metra, a ona řekne, když tam tady chodí všichni, že je to A tady chodí lidi prostě v teplákách, neřešej to prostě, jak vypadá, jako. jako o, Řešej to holky, jo, se načínčají, ale oni se načínčají, jo, udělej si pěkný, dají si tady půl, půl centimetru make-upu, ale vemu si tepláky. Jo, takže... No jako dokážu si představit ty fronty ve Starbucksu, každá druhá tepláky, borec vyleze z Tesly, na ruce hodinky za dva míče, tepláky. Takový je Norsko, ne? No, aby jsme si neidealizovali to Norsko s těma Teslama, jo, nech tady hodně, ale za stolik jich není, jo. Uh... já jsem právě dělal rozhovor já s jednou jsem ten slučnou, roz, já, která... jsem ten rozhovor viděl. viděl, já jsem ten rozhovor viděl a my jsme se z toho strašně smáli na streamu, protože třeba já jsem tam viděl trošku ten clickbait, kde bylo napsáno, že každý nor jezdí v Tesle. A to samozřejmě že je mi jasný, že to je s nadsázkou, ale uh, tady je dost elektrických aut, ale že by každý vlastnil Teslu. Tady tolik norů ještě hýzdí ovzduší na a benzínama jako hodně, že. Um, já třeba nejsem obhajce elektrických aut, jo. sorry, je to tak, my máme elektrické auto, no, jsme dva, to, dva, to, to je jako peklo, to... Jo. To já si myslím, že to je příliš rychlý skok do tohle, to jako říct že příští rok tady třeba nebude jezdit ani jedno, nebo tady už se nebudou prodávat teď ty spalovací uh, motory, no, za mě to je prostě příliš násilně, jo, ale, ale jako budí, když to musí být. A my máme třeba elektrické autobusy ve firmě, a to je katastrofa, jo, čínský. Jo, takže v Norsku jezdí čínský no. autobus tím bydem. Tady. Tady? Ne, já jsem, já jsem s ním jezdil uh, Guanzo v Číně mm -hmm. a jako připadal jsem si, že jsem jako v hodně pomalým divném autíčku. No, jako ne, nějak mě to neoslovilo. Jo. Ale ne, pojďme k tomu streamování. Ty co děláš, když se ti nechce? A jo, tak to je zajímavé. Když se mi nechce, já streamuju každý den. Já za, právě. <laughs> já za 6 let, co streamuju, tak mám vynechaných asi 14 dní. A. Já jsem dokonce, jsem se minulý i rok rozmastil na motorce a dokonce jsem streamoval z té nemocnice se zlámanýma kostma. To jsem viděl. Když jsem to byl to pod jsem pod viděl, morfínem to a, a takže já to zapnu, výdr. já to zapnu, kdykoliv prostě to jde, tak to prostě pustím, protože já to, já jsem, já když jsem začal vlastně streamovat, tak já jsem to chtěl jenom vyzkoušet. Já jsem tak trošku exhibicionista, takže takže mně se zalíbilo prostě být na tom, ne, ne, ten stres, ten šel rychle pryč, a jsem se rychle zabydlal, že koupil jsem si kameru a tak. A um, je to... Už se nestydíš. No jako ne, jako teď jsem trošku nervózní, protože, ne, protože se bavím s někým, koho neznám, vím, že jsem někde v neprobádaných vodách třeba, co týká tohle pořadu, ale není to takový to, že by člověk se zadrhával, že by, byl, že by se styděl, že by rudnul, že by se bál něco říct, že bych tady seděl a čekal na tvé otázky, že já si spíš říkám, že bych měl spíš zavřít hubu teda. Ne, v pohodě, no. jako, já si myslím, že jsme na tom oba dva stejně, že člověk se jako rád baví a spíš v hlavě staví ty otázky a bojí se jenom, aby nevypadla nějaká ta spojka, kterou chce jako využít, protože chce, aby to bylo hezky, navazovalo to pěkně. No, ono ve své podstatě pro mě jako povolání streamera zní velmi lákavě, ale já bych neměl vůbec vole, tu tendenci každý den k tomu sednout a jet ten jo. obsah. To je to, co jsi se ptal. To je zase ten můj brain. Oblak, jo. To A To jsem jako tak já, někdy, já někdy přijdu, já někdy do toho jdu a nechce se, mi, nechce se mi do toho. Někdy, to je jako, když jdeš do práce a nechce se ti makat. Je to moje práce. Teď už je to moje práce, protože mě to vlastně živí. Ale já to nedělám kvůli penězům. Ale je pravda, že kdyby to najednou padlo, tak uh, já bych byl prostě, když to řeknu, jestli můžu říct úplně na rovinu, byl bych v prdeli, jo. Řekni prdel, prdeli. Jo. Řekněte prdeli. Byl bych v prdeli. <laughs> Ale to není jenom moje zásluha, že to, já jsem jdu a já mám prostě úžasnou komunitu lidí. Věkový průměr třeba 25, 25 let, možná 30. Manželé prostě s dětma, to mám lidi, kterým je 60, 50, 40, který prostě chodí na Twitch. A jak, jak, stárnou ty lidi u těch streamerů, co tam mají ty děcka a ty děcka stárnou, tak i oni přijdou jednoho dne přijít na, se podívat někam, kde prostě jsou jako dospělí lidi, že kde ten chat se chová normálně, píšou lidi jenom, když mají něco na srdci a ne, že vlezu k někomu, prostě k jednomu z největších třeba streamerů a mu tam takhle jde čet a člověk nestihne si tam přečíst. Tam nemám šanci si přečíst, co tam kdo napíše, ale my to máme takový rodinný, takový komorní, takže my když máme třeba 15 lidí na kanále, tak já se snažím stíhat lidi, co píšou prostě do toho chatu. Nejde to vždycky, samozřejmě je to těžký, ale... A jako přiznáváš to těm lidem, ale dneska jsem unavený, dneska to nebude řeknu, asi úplně nejlepší. Někdy řeknu, že někdy je to na mě asi vidět, ale paradoxně, když přijdu do streamu a jsem, nechce se mi do toho, jakože přijdu a úplně... Já tady třeba sedím 20 minut a nevím, co budu hrát, co budu dělat a jsem takový jakože, ne že vyhořeli, ale tak trošku vyhořelej jsem. A pak, když, takhle cítím takovýhle stream a pustím to, tak takovýhle stream jsou pak většinou nejlepší. Já se rychle odvážu, že jo. Uh, pobavím no tě... nějaký vtípek, jo, lidi se tomu zasmějou, mě to, po, mě to vys... mě to zahřeje vždycky. Já vždycky říkám, že vždycky ty streamy od začátku jsou zahřejvací, jo, a já se musím zahřát, takže já se zahřejvám, zahřívám. a třeba po půl hodině už jsem jakoby v tom, v tom nevím, co to je, to je nějaký polštářek. Ne, já jsem čekal plišový sumec, víš, já jsem to tady dneska našel, když jsem tady šel do studia. Ne, takhle. tak jsem si říkal, že musím na tebe vytáhnout, ale ono to nejde moc poznat, je to velké. Já jsem si říkal, co to je jako polštářek, že mám jít spát už, nebo... <laughs> jo, takže... Ne, ale... Nakonec z toho vznikají ty jako nejlepší, uh, nejlepší jakoby vlastně streamy, nejlepší no, části. No? Někdy jo, no. Je to, nebo spíše to o tom, že člověk se jako dostane zpátky do té své role, do té své role toho streamera, jde si ten, jede si ten... Ale ten streamer, to je jako, spíš to je fakt takový jako, to je takový psychoterapeut. My jsme se o tom jednou bavili. Streamer to je takový psychoterapeut. Někdy přijde někdo a napíše, že mu umřel pes. Včera někdo přišel a říká, že mu, na, že mu umřel pes. A já nemám rád, když mi někdo řekne, že mu někdo umřel. Já nevím, co na to říct. Tak já, mu, tak já mu na to řeknu, že já mám tady vzadu akvárku a že když jsem si ho pořídila a staral jsem se o něj, tak v něm bylo spousta rybiček. No a Teď uh, už je jich tam třeba jenom 8, jo, a taky mi umře jedna rybička týdně. Protože... E, promiň, ale nevím, jestli ho to potěší, nebo jestli tohle to jako pomůže. Nebo... To jako nepotěší, ale on mi napíše, že hele super, ty hned jsem z toho přišel na, na, protože já se, já to neřeknu, že ty rybičky, já je neby... nezabijím, že jo, ty rybičky samozřejmě umyslně, oni umírají sami ale no to mě ani nenapadlo tjo, ale asi by to na streamu bohužel mohlo mít pro někoho docela úspěch. To jo, ale, ty jak, se, ale v... jak se jak se hele vyrovnáváš? Prosím pro že jenom skočím trošku jako off topicem, ale jak se vyrovnáváš třeba s tím, když jako, uh, si čteš články o tom, že někdo streamoval nějaký jako extrém a tak dál, jak jako na to nahlížíš ty? Jako extrém, jako že jak to myslíš? Já nevím, že... třeba mě napadá, někdo streamuje, jak uh, stáhnout správně králíka. Um, já si myslím, že tohle bych se bál na Twitchi streamovat. Já bych se bál to tohle... v dnešní době, ano, že by to já bych bylo tak se bál stahovat Králíka na Twitchi. Já bych se bál to udělat. Já bych se bál, a že i to komentoval, jo, já bych se bál, zhod, že bych tady. minimálně dostal za nahotu a <laughs> za nahotu. Jo, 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 za nahotu v obnažování Králíka prostě, jo. Ale ne, tak Twitch je velmi velmi náchylná. To jsou jsou dvě platformy, které jsou náchylné svým způsobem. YouTube, který je náchylný na sprostý slova. na YouTube, když vysypu desetkrát za sebou slovo a ty dnes si můžu říct slovo třeba. Je to, tady na to koukají možná i děti. Prostě řeknu slovo nap třeba, jo. A no, to řekni. No tak řeknu třeba, třeba desetkrát za sebou piča, tak na YouTube dostanu žlutý dolar. A na Twitchi řeknu píča několikrát, nebo pustím takovouhle hlášku. Když nebo dostaneš bám. Já nevím, jestli Co to... To si na Ale... jako připravil. <laughs> ne, no, to používám normálně do streamu, a tady mám takový panel, jo. A ještě něco pust, ještě ještě něco. Pust, no ještě tady pust. mám dítě ubrečeny. A to je všechno. No to jsem totiž já, ale upravené jako. To to no, promiňu, ale to ten můj debilní plíšový sumec byl možná mu něco, ale ale je to ne? ale je to je to prostě No. Zásek, <laughs> Ne, jako říkal jsem o těch dvou platformách, že jo? Jo, ano, jak to ano YouTube a, když budu mluvit, a když budu mluvit na tom YouTube, když budu mluvit na tom YouTube uh, zprostě, tak dostanu žlutý dolar. Ale na Twitchi si můžu říkat, co chci. Ale běda, jak mi ulítne třeba moje brada v Katari. Nebo si ji takhle jo. ji a také si ji promnu. Ale počkej, fakt je to tak jako vyhrocený. Já jsem, já totiž jako YouTube jsem denní uživatel, ale ten Twitch, já jsem to vlastně nikdy pořádně... Twitch. Je? Twitch je? Já vím, co to je. Já vím, co to je, ale jako prostě opravdu je to tak vyhrocený. a to, já vždycky měl je to... zafixovaný ten Twitch, jako že tam prostě holka v prádle sedí, hraje a streamuje. A... Ano, ano. Jsou holky, které si takhle na, na, dají takový, ta, na mikrofon, si koupí ten mikrofon a dají si na ní ucho a to ucho lížou jako třeba dámský přirození. Jako penis, jako, jo. Ne, to nemůžou. Pozor na to, když je to penis a ona to bude e, kouřit jako penis, dostane ban. Ale když tam bude mít ucho a ona bude takhle lízat a šeptat do něj, tak je to přesně na hranici, kdy to ten Twitch nechá. Twitch teď založil novou kategorii, že může přijít e, jakákoliv žena sem, nastavíme sem v oblečený prsa, a já i ty prsa budu takhle mačkat a budu dělat masáž prsou. A za to mi nikdo nic neudělá. Ale jakmile ji nadzvednu, nadzvednu pod prsenku, ulítne to prso, dostanu banána. Okamžitě. Hmm. A je to... Je to prostě, jsou, jsou tam prostě různý takové jako přiškrcení, prostě, co se jako nesmí. Nesmí se třeba říct slovo na B, jo, jako, jako člen prostě čtyřprocentní komunity, jak to, my tomu říkáme B a oslovíme tak každého, kdo nám něco udělal. No ty seš ale B, že jo, jako taky to tu nechci říkat, ale a za to dá Twitch prostě bán. Jo, já jsem, no, Není to přehnaná korektnost? Tom, je všechno? to korektnost, ale já zase si říkám, že oni chtějí mít jako přátelskou komunitu, přátelskou atmosféru mezi lidma a když, by, když jednu věc povolej a řeknou, tohle se může, ale tohle to už je moc, tak si tak jako, tak a ať řeknou, hele, chovejme se k sobě všichni slušně, oni jsou velmi korektní vůči prostě transgender, tak jak je to prostě v té Americe, že jo, transgender, transgender. Když je to Amazon, jo, jako je to Amazon a e, máme to tady a prostě musíme se podřídit. Jsem streamer, tak si musím dávat bacha na to, co vystrčím, co vy, vyšoupnu z rypáku, jo, nějaký. A hodně to řešíš v sobě, nebo na to e, prostě už nemyslíš? No, je já máš na to nemyslím lety. a nevychází mi to, asi na to dávám pozor a <laughs> je, to, je to, já jsem dřív nemluvil třeba vůbec prostě, pak jsem, nevěřím, fakt já jsem nemluvil prostě, já jsem byl jeden z nejslušnějších streamerů, pak jsem začal jednu hru, která, kde, mě, kde, se chovali lidi jako kreteň toxický, já jsem se na, naučil mluvit tuto zprostě a, a zajímavý právě je, že dokud jsem mluvil slušně, tak jsem měl takovou mě, m, malinkou komunitu lidí a pak když jsem začal mluvit tak, jak já mluvím normálně celý život, tak uh, my mi začaly růst lidi na kanále. Až když jsem byl svůj, já, já neříkám, že to je s prostýma já, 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 vždycky říkám, přijde hodně lidí a ptá se mě, jak jsem mám stát dobrým streamerem, co mi, co mi, poradíš, jak to mám udělat, tak já vždycky říkám, buď svůj, nehraj něco, co nejsi, nehraj si na slušňáka, když jsi zprostej, nehraj, nehraj, si na, p, na sprostňáka, když jsi slušnej, protože ty lidi velmi rychle prokouknou, že to prostě nejseš ty. Buď svůj. Naprosto, naprosto souhlasím. Naprosto s tebou souhlasím a z toho důvodu já se musím ptát na drogy a prostituci, jinak bych to nebyl já. Tady se mě na drogy a prostituci neptej, tady v Norsku žádná, žádný drogy a prostituce neexistují. Jasně, a jak to, že osloplný prostitutek, co jsi říkal v minut, ve 12. minutě 47. To jsem, to jsem řekl s nadsázkou a jsou, jsou tam, třeba v okolí přístavu, tam jsou, ale e, tady jde o to, že když půjdeš a koupíš si tady prostitutku, tak ona není ten, o, ty nejsi ten chudák, to ona je ten chudák. Ty jsi ten, kdo e, porušil zákon, ty jsi ten, kdo si může jít na rok sednout, když si zaplatíš. Ona ne, ona je ta oběť jí se nic nestane. Ona nezaplatí ani pokutu, nic jiného, Ní se nic nestane. Takhle teda na to koukaj norský zákony, říkáš? Ano, ano, to je norský zákon. No a ve chvíli, kdy ale někdo chce pracovat jako prostitut nebo prostitutka, tak, tak jako asi v pohodě, ne? No v pohodě, ale e, představ si, že přijdeš takový prostituce domů a ona ti vysolí cenu a ty řekne, že jí takovou cenu nedáš. Třeba, já nevím. A ona ti řekne... Milý zlatý, já teď vemu telefon a teď zavolám na policii, že jsi tady byl. Tady mám od tebe zprávu, že jsme se domlouvali a já řeknu, že jsi mě tady, že si mě tady prostě za peníze, že jsi mě tady sprznil prostě na zdar. A jdeš? No tak promiň jenom, mě jenom, zásadní chyba, přátelé, platí se vždy před. <laughs> no víš jo? No ale ty vůbec nezapadíš, no si bude říkat, co chce? Co, co, co ty dokážeš? Ona je ta v oběť ne ty. No a tak ty taky můžeš říct, že seš oběť, ne? No to asi moc neřekneš, co Jako vem si, co se teďka stalo ti s tím Johnem Deppem, že jo. Vlastně ukázali tu nahrávku ty jeho, tuším, že bývalý manželky, no, nebo no, nevím, nevím to no, mají, si... ale ona tam vlastně říkala, ty seš chlap, tobě nikdo neuvěří. Ano, ano. Ale já to tak, počkej, to já... nechci tady to rozvíjet takhle, já jsem si říkal, musím si dávat bacha na to, musím si dávat, musím být careful, ty vole, na sebe. Abych tady neulítl nějaký jsi... meetu, ty vole, nebo něco, a pak po mě někdo nešel, tak to vůbec... Ne, to taky nechci, to taky nechci. Tak to nechci. vůbec ne, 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 není, jo. Ne, ne, ne. Jako já, já říkám, já říkám, že uh, je to přitažený za vlasy, ale chrání tím tady ty ženy, aby je chránili před tím, aby si nevydělávali vlastním tělem, uh, což některé ženy prostě třeba podle mě baví, jako... Jo, když jo to baví, baví vydělávat jo, si tělem, ale... Ale... Znám takové. <laughs> OK, já, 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 si, já nevím. Já, já třeba tady vidím, prostě, tady, tady, je prostě všechno, jakože, takhle to bude. Mně se třeba líbí ten na Norsku, líbí v uvozovkách, jak tady je všechno nalajnovaný, jak to má být, jo, jako přesně, jak se máme k sobě chovat, podepisujeme různý etický kodexy, jo, Uh, jsou ty etické reklamy v autobusech, uh, že jo. Etické reklamy, já nevím, já už se, já vždycky v autobuse přijde a zavřu oči, odezdím si všichni to a pak vlez a odevřuje, tak já nevím, jak to jako, abych to viděl co nejmíň a Hej, teď mě napadá, jo. Na to jsem se tě chtěl zeptat. Vyjela třeba po tobě jako pořidiči nějaká ženská, ať už dobrým nebo špatným? Hele, dostal jsem pár telefonních čísel za dobu, ale to jsem byl mladší a hezčí a hubenější, než jsem teď. Ale já si říkám právě. Dostal se, ale já mám takovou jednu oblíbenou historku a teď ne, si tady jako vytáhla do placu, jo ale prostě přijel jsem na stanici a tam stála v 11 večer prostě uh, litevka s dvěma dětma, který jednomu bylo třeba 9, druhýmu 11, já nevím, a nastoupila, řekla mi je čau a vytáhla na mě kreditní kartu. Já jí říkám, kreditní kartu nebereme, že jo, bereme jenom hotovost. A ona, ale já nemám hotovost. A měla takový přízvuk prostě trošku ruský že jo, Lit -lit litevka, že jo. A já jí říkám, no kreditní karty nebereme a říkám, a tak si sedně a tě vemu zadarmo. A ona si nesedla, děti posadila na přín a začala, a ty odkaď seš, jo, jako anglicky, že? A já jí říkám, že jsem, jako že z České republiky ona. My družia, já, že bývalý sovětský svás a to. A začala se ke mně lísat a tady je open space na autobuse. Takže ruka na rameno, v mačky, lehala si. Za jízdy, jo. Za jízdy, já jí říkám, odstup prostě, satané, si sednout dozadu tady nemůžeš stát. Jo, a ona měla ještě spěněný, jak byla vypita, ona vožrala, tak měla takhle sliny spěněný, takový zaschlý v koucích. Fuj, mě no. úplně z toho. A ona mě... jsem se chtěl zeptat, jestli to byla kočka. No, jako ona by byla hezká, kdyby nebyla vypita. Ona byla na, na krátku, takový moderní střih, byla tak, jak já, byla v té době straně byla v té době 36, 37. 30, a, a ona mi, a my jsme, a ona říkala, a to ty e, ženu máš, já říkám, mám, a ona mi hrábla mezi nohy a stiskla mi takhle, jak já si mě, tak mi tam strčá a stiskla. Já jsem na ní začal řvát, říkám, odstup dozadu, přestan si říkat, že vzadu byly lidi a vidí typku, jak tam dělá vochmatiku šoférovi. A na to jsou tady lidi jako hodně hákliví, jo. Bys to mohl uhrát na to, že ti pomáhala řadit, ne? No, já jsem, no my nemáme řadit už, Ale já jsem, jo, to je ale já vnice. jsem, šel, já jsem šel do garáže potom to nahlásit a řekl jsem, udějte zápis na to a měl jsem takového norského traffic ledera, to je traffic leder jako dispečer a on se strašně smá, říkal, prosím, neze někam na hajzla a uh, pořád <laughs> něco si nevyprášil. Já jsem říkal, ty jsi vůl, napiš to někam. A on se smál, on to ani nechtěl napsat, protože říkal, ty jsi takový vůl a on nechápal, <laughs> jsem říkal To snad ani není nor, jo, tohle norové jako většinou jsou takový jako, vůči těmhle věcem jsou takový jako no jasně. Ale ale ať to není zase moc sexuální, tak se tě zeptám, uh, měl jsi někdy sex v autobuse? Nikdy, já jsem profesionál, já to říkám furt, já jsem profesionál, nikdy se neměl, a... ne, nikdy. No počkej, já v nějakém jiném dopravním prostředku. Počkej, ok, tak jinak. Jednou, jed, jednou ve student agenci, ale ne jako řidič, ale jako pasažér a to bylo ještě... Uh, to jsme dva ty, vole. To bylo ještě s bývalou uh, přítelkyní, no. Ale to, ale to bylo jenom jako, že to nebylo jako dotažený, že tam jsou dostal. lidi, tam jsou lidi, jako. A bylo to ve student agenci, no. uh, Z Prahy do Brna, nebo? Ne, to, ne, bolo, do, dobrý. to bylo ale... z Prahy na Slovensko. No. Jo, tak to chápu, to se dá z něho výčísel, ale eh, k životu streamera, jo. No. ráno, kafičko, stream. Jak vypadá ten jako den, když začne, když se na to chystáš? Jako? Hele, já chodím třeba relativně pozdě spát, takže já jdu třeba ve dvě spát, já si kouknu třeba na nějaký film, nebo si ještě něco zahrou sám. Když začnu úplně ten nový den, jo, tak dejme tomu, že já skončím ve 12 hodin stream v noci a ještě si pustím nějaký film, něco zahrou sám. Potřebuju se ještě jako do, do to, protože teď už můžu, teď už nechodím do té proklaté práce, když jsem, to měl fakt těžký, teď to mám jako v jezdil hlavně noční, ne? ne? já jsem jezdil denní, já jsem nočky jezdil kdysi a je to o tom, že já se ráno probudím, třeba záleží, já většinou spím ty čtyři hodinky do rána, od těch, to už jdu ve dvě, ve tři spát, zbudím se v šest, v sedm, Jdu, udělám si kafe, napustím si tady flašku s vodou, sednu sem a pouštím třeba v 7, v osm a jedu blok, od sedmi, od osmi jedu do jedné hodiny živě. V hodinu řeknu lidem, že mám hlad, že už na to seru, vypnu to, dám si nějaký gáblik a řeknu si tak, a teď si půjdu zaběhat třeba, nebo zasportovat, půjdu něco udělat pro své zdraví, ale předtím se na pět minut natáhnu. Natáhnu se na pět minut, zbudím se většinou v šest večer, uh, to už musím začínat, takže si, nebo třeba v pět, ve čtyři, takže pořeším něco s rodinou, s dětma, seženou, se ženou, no a pak jdu sem. Pustím mezi 6 až 8 a táhnu do 12. A takhle jedu vlastně... No počkej, jako OK, takhle jedeš pořád dokola, to je mi jasný, protože při tom množství toho obsahu, které jako z tvé strany vychází, se to ani jak nedá. Prostě ty jedeš pořád. Co děti sledují, jak streamuješ? Ale děti to moc nesledují, ale občas přijdou a chtějí být u streamování, tak, si, tak tady přijdou sednou si se mi na klín, nejlíp oba dva, takže jeden váží 30 kg, druhý 20. A tady se dvě židle nevejdou, takže já už je třeba za půl hodiny vyháním, říkám, hele, já už nemůžu, prostě a ta židle taky na to není stavěná, musíte ven. Takže děti chtějí být, děti chodí ukazovat věci, děti chtějí být, děti chtějí být v tom dění. Ale já se jich musím vždycky ptát občas, podle norského zákona, jestli jim to jako nevadí. No, protože právě teď jsem si říkal, jestli náhodou ty trošku nezneužíváš děti ne, jako ne. pracovní sílu, no. To je těžký. Já, já je nenutím, aby sem chodili. Já jim neříkám, děti, pojďte sem, budete se nosit. Oni přijdou vždycky sami. A to je i vidět, že já jim vždycky říkám, že někdy řeknu, hele, teď sem nemůžete hrát tady hru, kde zabijím lidi a prostě na těch, na těch, na těch. <laughs> to, jim jako takhle řekneš, no, jo? já řeknu, táta zabijí jako lidi. Tát jako a... teďka zabijí a lidi. Ano, ano, ano. A říkám, zabijím tady teď lidi a to se prostě dělá nemůžete. A oni přijdou, postojí tady, pokoukají chvíli a pak odejdou. Ale tady jde o to, že třeba tady v Norsku je to tak, že já se musím dětí ptát, když dávám nějaký příspěvek na Instagram, zeptám se, nevadí ti, když budeš na Instagramu, nevadí. Vyfotím to a jsem na Instagramu. Jo, nemůžu vytěsnit, jako osoba, která se hejbe v takovém prostředí, nemůžu vytěsnit ty děti. To prostě nejde. Jo, to v dlouhodobém horizontu nejde, jo. To bych se z toho musel prostě zbláznit, prostě. Ale to by byla škoda i pro tebe, jako, že ono no, to podle mě je v pohodě, ne? Jo, úplně tak, no, když jo, se ale, občas. jo, ale pak děti se třeba můžou jako strapnit e, sami sebe, jo, něco plácnou, nebo plácnou něco z rodiny, jo. Tudle mi sem přišlo, to už a přijde. Olivera řekne, prostě tati, ten strejda na Slovensku, je, že jo, ten pije tak moc alkohol, že pak neví, co dělá, že jo. No a pak si člověk říká, no tak dobrý, no tak právě proflák nějaký. ani jsem nevěděl, který strejdu myslí, asi nejsem vůbec si stejk, kdo pije alkohol tolik, že neví, co dělá. Já třeba... A jak jako profláknout nějakou národní tradici, to si myslím, že je v pořádku. <laughs> to je jako pravda, ale, ale jako přijde, prostě děti přijdou a nedávají třeba pozor, co říkají a... Ti jsou úžasný, že jo? Nevnímáš to jako, že je to vlastně jako snaha vybudovat nějaký dokonalý systém, ale nikdo to ano. Ne. ano. Mně se stala jedna taková věc zajímavá. kdy mi tady můj syn pohrozil číslem 0077, to je číslo na Barneve. No. A já jsem udělal krok, který jsem asi udělat měl. Já jsem teď odmítnul World of Tanks. Já už ty hry nikdy nepustím, že to hrát nebudu. Ty jsi říkal, že máš vlastně na Norsku hrozně rád ty pravidla. Ten Int mu řekl, že smrdí a. On tomu Indovi řekl ještě něco mnohem horšího. Budeš o 50 km dál do jiné firmy a tam budeš jezdit. Tady nemůžou být dva lidi, kteří se nemají rádi. On na stovu na <laughs> začala mě řvát. Ty, Ty šmejde, smi ukrat tu gumu. Oni mi říkali, spíš s tebou přenosák. Těma papírová obrovským si začal vytírat takhle pod paždí. Ty vole, ne, ne. A já mám hodně slovenských kolegů, jsou docela jako rasisti. Jo. My máme firmu plnou prostě muslimů, indů. Já teď nevím, jestli to mám říct, ale... ale jo, ale, to, to je život, oni prostě, prostě. Oni,